Česká republika je se svým indexem kriminality 26,4 hodnocena jako 12. nejbezpečnější stát na světě. Tento výsledek nám ukazuje, že ve srovnání s mnoha jinými zeměmi se v České republice lidé mohou cítit v bezpečí. Nicméně i u nás existují města, která vybočují z řady a kde kriminalita představuje významnější problém. Tato města se často potýkají s různými formami trestné činnosti a proto je důležité se na ně zaměřit. A právě teď se podíváme na 10 nejnebezpečnějších měst v Česku. Postupně od 10. až po to, které je považováno za vůbec nejnebezpečnější. Tento žebříček je založen na různých faktorech, jako jsou míra majetkové kriminality, násilných trestných činů a sociálních problémů, které mohou ovlivňovat bezpečnost obyvatel. Než začneme, ukážeme si města v Česku, která jsou naopak považována za nejbezpečnější. Mezi tato města se řadí například Vyškov, Žďár nad Sázavou, Rychnov nad Kněžnou a Hodonín. Tato města se dlouhodobě drží na nejnižších příčkách v kriminalitě a nabízejí svým obyvatelům i návštěvníkům bezpečné prostředí. A nyní se vrhneme na 10 nejnebezpečnějších měst v Česku. Začínáme na 10. místě s Přerovem, který má index kriminality 20. Přerov sice nepatří mezi extrémně nebezpečná města, ale objevují se zde problémy s drobnými krádežemi a vandalismem. Místní komunita spolupracuje s policií na bezpečnostních opatřeních, ale některé části města stále zaznamenávají zvýšenou kriminalitu. Zajímavé je, že v nedávné době byl v Přerově zaveden projekt nočních hlídek, který má za cíl snížit výskyt nočních incidentů a podpořit tak místní obyvatele. Na 9. příčce máme Opavu s indexem kriminality 20,75. V tomto městě se setkáme hlavně s majetkovou kriminalitou, jako jsou vloupání a kapesní krádeže, obzvláště v obchodních zónách a frekventovaných oblastech. Opava se snaží zlepšit bezpečnost prostřednictvím rozšíření kamerového systému a spoluprací s místními podnikateli, kteří také investují do bezpečnostních opatření. Místní obyvatelé si stále stěžují na noční rušení a problémy s veřejným pořádkem, zejména na místech, kde se setkávají mladí lidé. Tuto situaci se snaží město řešit pomocí různých programů zaměřených na prevenci kriminality, které se zaměřují na vzdělávání mladých lidí o zodpovědném chování. 8. příčku obsadila Karviná s indexem kriminality 21. Toto město čelí výzvám spojeným se sociálními problémy, které přispívají ke zvýšené míře kriminality. Karviná zaznamenává především majetkovou kriminalitu, což je do jisté míry dáno ekonomickými obtížemi, které město řeší. Místní úřady se snaží implementovat programy, které pomáhají zlepšit životní podmínky obyvatel a nabízejí různé sociální služby. Příkladem může být projekt na podporu zaměstnanosti, který pomáhá lidem najít práci a snížit tak závislost na nelegálních činnostech. Nedávné programy zaměřené na prevenci kriminality mezi mladistvými už přinášejí první pozitivní výsledky, což ukazuje, že spolupráce může přinést reálné změny. 7. místo obsadili České Budějovice s indexem kriminality 21,5. Toto historické město, které by člověk možná nečekal v tomto seznamu, se potýká hlavně s drobnými krádežemi a vandalismem. Hlavní turistické oblasti, jako je náměstí Přemysla Otakara II., přitahují nejen návštěvníky, ale i zloděje. Město se snaží zvýšit bezpečnost prostřednictvím posílení policejních hlídek a rozšiřování kamerového dohledu. Obyvatelé si však stěžují na nedostatek osvětlení v některých částech města, což přispívá k pocitu nejistoty. Další věc, na kterou si místní obyvatelé v některých částech stěžují, je noční rušení a problémy s veřejným pořádkem, zejména v létě, kdy je město plné turistů, což situaci dále zhoršuje. 6. v pořadí je Plzeň s indexem 21,85. Kriminalita se zde soustřeďuje hlavně na majetkové trestné činy, jako jsou kapesní krádeže a vloupání do aut, hlavně v rušnějších částech. Město se aktivně snaží investovat do bezpečnosti, včetně rozšiřování kamerových systémů a posílení bezpečnostních hlídek. Některé městské části však stále čelí výzvám, jako jsou násilné trestné činy, a místní obyvatelé vyzývají k větší ostražitosti.
Za poslední rok zde proběhlo několik zásahů proti kapesním zlodějům v centru města, což vedlo k mírnému snížení tohoto typu kriminality. Všichni obyvatelé a návštěvníci by měli být ostražití a informovaní o aktuálních bezpečnostních opatřeních. 5. místo obsadila Ostrava s indexem kriminality 22,55. Ostrava, známá svou hornickou historií, bojuje se sociálními problémy a drogovou kriminalitou. Zejména čtvrti jako Přívoz mají vyšší míru kriminality, včetně násilných trestných činů. Místní úřady zavedly různé programy na prevenci kriminality a aktivně se snaží zapojit komunitu do zlepšení bezpečnosti. V posledních letech však město zaznamenalo pokles některých druhů trestných činů díky zvýšenému dohledu v problémových čtvrtích. Speciální programy na prevenci závislosti také pomáhají stabilizovat situaci mezi mladými lidmi, což je krok správným směrem pro budoucnost města. 4. místo obsadilo Ústí nad Labem s indexem kriminality 23,12, kde se kriminalita zaměřuje na drogové problémy a majetkové zločiny. Vandalské činy a menší krádeže jsou zde relativně běžné a odrážejí i ekonomické výzvy, kterým město čelí. Místní úřady se snaží řešit situaci prostřednictvím různých programů zaměřených na vzdělávání a podporu místních obyvatel. Nedávno byla zahájena kampaň zaměřená na prevenci a osvětu, která se snaží zvýšit povědomí o kriminalitě a podpořit aktivní zapojení obyvatel do řešení problémů. Spolupráce s místními neziskovkami a školami přináší naději na lepší budoucnost pro mladou generaci. Na 3. místě máme Zlín s indexem 23,45, kde se potýkáme s rostoucími případy násilné kriminality a obzvlášť vysokým počtem majetkových deliktů. Zlín, známý svou obuvnickou tradicí, se snaží zvýšit bezpečnost prostřednictvím zvýšeného počtu policejních hlídek a osvětových kampaní. Místní obyvatelé se aktivně podílejí na komunitních iniciativách, které se snaží zlepšit bezpečnost ve městě a zaměřují se na vzdělávání mladých lidí o odpovědném chování. 2. místo patří Kladnu s indexem kriminality 24,75. Kladno, které se nachází nedaleko Prahy, se potýká s vysokou mírou kriminality a problémy spojenými s organizovaným zločinem. Násilné trestné činy, jako jsou útoky a loupeže, zde nejsou výjimkou. Město přijalo několik opatření, včetně zvýšení počtu policejních hlídek a spolupráce s místními organizacemi, které pomáhají zlepšit situaci. Kladno se také zapojilo do různých programů zaměřených na vzdělávání a podporu mladých lidí, čímž se snaží předejít dalšímu zhoršování situace. Než se dostaneme k nejnebezpečnějšímu městu, napište nám do komentáře, zda máte nějaké město, které vám v seznamu chybělo, nebo naopak, které by podle vás mělo být vyřazeno. A nakonec tu máme město s vůbec nejvyšším indexem kriminality v Česku. Most s hodnotou 73,38. Toto číslo představuje obrovský skok oproti ostatním městům v tomto seznamu. Tento nárůst kriminality je důsledkem mnoha faktorů, včetně vysoké míry nezaměstnanosti, sociálních problémů a rozšíření drogové kriminality. Město se potýká s výrazným sociálním vyloučením, které vede k nárůstu majetkové a násilné kriminality. Místní úřady se snaží reagovat na tuto situaci různými preventivními programy, ale i přes tyto snahy výzvy přetrvávají. Závěrem se ukazuje, že i v rámci jedné země mohou být rozdíly v bezpečnosti značné. Pokud vás toto video zaujalo, nezapomeňte nás začít sledovat. Děkujeme za zhlédnutí a těšíme se na vás u příštího videa.